Ahoj dámy a pánové, vítám vás u dnešního krátkého videa věnovaného mapě v Bergman verzi 1.0.0.8 konkrétně tomu, jak tuto mapu implementovat do hry. Autor tentokrát udělal malou změnu, Vložil vlastně mapu na, na server jako dvě části RAR souboru. A mám mnoho dotazů, jak to rozbalit, jestli tohle rovnou vsunout do módu nebo co s tím udělat. A dále, vlastně, když už se vám to povede rozbalit, tak tam máte adresář vlastně Extra. A i zde mám pár dotazů, co to obsahuje nebo co to znamená. Takže i na to bychom se podívali. Půjde tedy čistě jenom o krátké video, jak hru, respektive jak mapu zprovoznit a jak ji dostat do hry. Když se dostanete na stránky LS Farming Mode, popisku videa najdete odkaz, tak zde aktuálně je to na druhé stránce, nemůžu říct, že to bude stále na druhé stránce, máte Hof Bergman. Buď jste podporovatelé, potom to vlastně neřešíte, protože to stahnete jenom klasicky jako jeden rar soubor, anebo nejste podporovatelé, a mapa je samozřejmě normálně free, takže máčknete vlastně na mapu Hof Bergman, tady vpravo nahoře dáte download, go to link, No a zde máte vlastně právě dvě části, jo? takže kliknete na jednu část, ono vám to nabídne tady, buď samozřejmě vysoká rychlost, to byste si tady museli koupit premium účet, no a nízká, takže kliknu jo, a teď 30 sekund a tak dále a potom už uh, klasicky stahuju, nabídne mi to prostě odkaz na stažení, většinou je tam ještě uh, ověření, že nejste dobor, takže kliknete na nějaký obrázek a tak dále, to už, to už je bez problému. Takže stahnete si vlastně uh, dva RAR soubory, stejně jako to mám já zde už připravené. Potom je důležité vůbec s tím nic nedělat, nějak to nepřejmenovávat nic a kliknout na tu část 1. Ono by to mělo fungovat, i když kliknete na část 2, a když kliknete na část 1, bude to samozřejmě lepší. Ty soubory nebo tyhle dva adresáře archivy RAR musíte mít vlastně v jedné složce, jo? musí být u sebe. Takže když kliknete hned na ten první, Otevře se vám, já dělám, používám Vinerar, takže se vám klasicky otevře takhle, vidíte, co obsahuje, jo? takže moc, extra a potom vlastně nějaký update, popis updateu. No a teď já dám tady extrahovat do a rozbalím si tyhle z ty dvě části. Při tom rozbalování to po nás bude chtít heslo. To není žádný problém, my si to heslo snadno zjistíme, protože tady máte vlastně jak správně rozbalit mapu, a zde tady ten kód, to je vlastně to heslo, které tam do toho rozbalení toho RAR souboru použijete. Takže vezmeme, tady vložíme heslo a dáme pokračovat, dáme OK. No a teď se nám to vlastně rozbaluje. Takže nyní můžu Venerar vypnout a zde se nám objeví klasická složka Hofbergman Map AIO. PEG 1.0.0.8. Tohle to otevřu a zde mám další dvě složky, extras a moc. Otevřu moc a tohle to, co mám tady, musí to být zip soubory, to použiju vlastně do samotné hry. Tohle to bych si teď všechno označil a překopíroval někam do adresáře s modama. To už záleží samozřejmě na vás, jak to kde máte. Jo? Takže do složky moc bych si tohle to všechno nakopíroval. No a v tom extras máte manure systém, to je pouze německý překlad. Jo, můžu to otevřít, jo, vidíte, že je to pouze prostě německý překlad, takže tam se dá říct, že to vůbec to můžete ignorovat, jestli tedy nechcete mít manure systém v němčině, jestli vám stačí angličtina, nebo nevím, možná, že je to tam česky, ale asi to nebudete úplně chtít do němčiny. No a druhá část je Seasons Animals, Kdy tady máte dvě možnosti, buď jakoby mužskou, nebo v úvozovkách ženskou část. Tady máte u toho i Hofbergman vlastně a použití Seasons modu. Vidíte, jsou tu nějaké erory. Takže on ten Seasons jede, ale má nějaké svoje, řekněme, takové ale. No a vy můžete používat dvě varianty. Buď variantu Manliché, tady, když si to otevřeme, tak to je varianta, která vlastně neobsahuje, respektive je taková ta tradiční a, varianta a, Seasons modu, který mění pohlaví, nebo respektive dává tam dvě, dva typy pohlaví. Jo, třeba ukrav limozin, nevím, jak se to přesně čte, a, je vlastně mužský, jo, tady k další mužský, a, Holstein, a, vlastně ženský a tak dále. No a, a nebo použijete, nebo použijete tady k tohle druhé, a tam vlastně, když to tam vložíte, tak budete mít jenom ženské pohlaví. Ono to potom má zase další ale ve hře. Buď vlastně ženský pohlaví vám dojí a tak dále. Ale to je jediný, co to změní. Jo? Takže buď použijete tradičně menliche, bych řekl, že je, nebo respektujete takový ten tradiční seasons mod, tenhle ten druhý je upravený od autora a rovnou implementovaný v mapě. Takže pokud nechcete tradiční seasons, pokud chcete to, že už máte upravený, že všechny zvířata máte ženského pohlaví, tak vlastně ani nic dělat nemusíte. Oni jsou tu oba dva z toho důvodu, že se můžete vrátit k původní verzi a potom, abyste zase mohli zpátky použít tu tak abyste to někde měli zálohovaný. No a uh, to je víceméně všechno, ještě můžu ukázat tedy, kam se uh, tyhle ty soubory dávají, takže když vezmu mapu, ho v mod, uh, rozbalím zase ho takže kliknu na ho a tady k, uh, máte Seasons a tady je Animals, Jo, takže potom si rozbalíte mapu, tady dáte do toho Seasons a do Animals. Další věc je překlad mapy. Máme tady k i nebo L10N CZ. Opět jsou tam nové věci. Překlady najdete buď na mém Discord serveru je překlad, nebo na Facebookové skupině věnované mapě Hofbergman je překlad, překlad a dokonce je překlad i na fóru vlastně na mapě tady k nepřečtené zprávy a někde jsem tady viděl, najdete si český překlad. Jo, takže i zde, i zde najdete potom překlad a najdete češtinu. Takže ode mě je to všechno, věřím, že vám mapa bude fungovat. Není to nic složitého, jak jsem říkal, musíte hlavně rozbalit ty dva RAR soubory. Jo, nemůžete, co hodně často píšete, jestli v obě dvě tyhle části máte na do módu. Pozor, nejdřív se to musí rozbalit. Takže se mějte, no ať se vám hra líbí, ať se daří.